Zarec, já vás vítám u dalšího videa a u další recenze. Dneska se podíváme na Vape Systems Bika verze 10, což je high-endový MTLkový RTAčko, single coil, průměr 22 mm, kapacita 5 ml. A je to naprosto fantastický atomizer, který má velice dobrý podání chuti a hlavně sametový heboučký potah, který mě strašně moc baví. A musím vám prozradit na začátek téhle recenze jednu věc trošičku mi nahradil můj nejoblíbenější MTLkový atomizér Millennium. Ale k tomu se dostaneme později. Jdeme na stůl. A v balení máme atomizér, servisní balení obsahující náhradní vzduchové piny, těsnění a šroubky. samozřejmě nesmí chybět návod. Průměr atomizéru je 22 mm. Regulace vzduchu není na spodní straně. Nemáme tady regulační kroužek na vzduch. Máme tady napevno dva otvory na protilehlých stranách a vzduch regulujeme pomocí vzduchových vložek ze spodní strany, což si za chviličku ukážeme. Kapacita atomizéru je 5 ml. Plnění máme nahoře, je tady akorát opačný závit, tak je potřeba s tím počítat. A po odstranění kroužku se dostaneme k obrovským otvorům pro plnění. Můžete si všimnout, že ten otvor je opravdu velký, takže nebude problém s žádnou lahvičkou s žádným kapátkem. Akorát je potřeba počítat s tím opačným závitem. Nahoře i uzavíráme přívod likvidu ke spirálce, což stačí otočit náustkem a můžete si všimnout, že otevíráme a zavíráme přívod likvidu ke spirálce. Můžeme postupně pomalu uzavírat, otevírat. A úplně nahoře najdeme náustek typu 510, který můžeme jednoduše výmout a opět jednoduše nasadit. Samozřejmě pokud by vám nevyhovoval, můžete nahradit jakýmkoliv svým náustkem. Materiály, které najdeme na tomhle atomizéru, tak je Neres 304 a polikarbonát. Váha atomizéru je 53,4 gramů. Design tohohle atomizéru je velice jednoduchý a za mě velice pěkný. Nejsou tady žádný rušivý nápisy, ale jedná se opravdu o čistý design. No a pustíme se do rozborky. Rozborka u tohohle atomizéru je standardní, jako u většiny atomizéru není tady žádná past, není tady žádná složitost. Tady máme single coil základnu, na kterou se ještě podíváme. No a tady můžete vidět kotelnu, já se pustím do rozborky takhle pěkně ještě z vrchu. Můžu rozdělat ještě náustek. A celý to takhle kompletně můžu rozebrat. Tady už není dál co rozebírat. Tady si všimněte, že tady máme těsnící kroužek. Tady je závit. Samozřejmě ještě by to šlo takhle rozšroubovat, což dělat nebudu, nemám potřebu, nemám ani náhradní sklo v balení, což beru jako jedno mínus samozřejmě. Tady se podíváme potom, tady je kotelna, komín, opět těsnění. Nevím, jestli to mám dobře vyčištěný, ale líbí se mi zpracování. Ta kotelna je pěkná, čistá, krásně rozleštěná. Vypadá to velice pěkně. Tady máte ty průzory, kud mám vám jde likvid, takže uzavírání toho přívodu likvidu. No a rovnou se můžeme podívat na samotnou základnu, která si myslím, že je to nejdůležitější na celém atomizéru. No a podíváme se na samotnou základnu. Základna je single coil, takže na osazení jednou spirálkou. Na pravé a na levé boční straně na sloupcích máme plochý šroubky. Když se podíváte pod ty šroubky, tak máme tady na bočních stranách pěkný výřezy, takže se nám ta, ta spirálka bude velice dobře dávat a pěkně se i podrží díky tady těm výřezům. Uprostředka můžeme vidět vzduchovou vložku, která se umístuje ze spodní strany, takže stačí odšroubovat pin a vytáhnout vzduchovou vložku, což vám za chviličku ukážu. A na bočních stranách máme prostor pro vatu. Tady samozřejmě můžete vidět Zásobování likvidem kvatě, vatě. Jo, takže tady má, nám jde likvid pěkně na vatu. Osazení je tady opravdu hodně jednoduchý a zvládne to naprosto každý, už jenom díky těm sloupkům, které jsou opravdu přívětivý. A ukážeme si výměnu vzduchové vložky. Výměna je maximálně jednoduchá a obrovskou výhodou tohoto stylu a způsobu je to, že nemusím oddělávat spirálku, ale můžu to dělat i se spirálkou, i s vatou. Takže si povolíme tady ten spodní pin, ve kterým je nasazená ta vzduchová vložka. Vzduchové vložky máme dohromady 3. jedná se o průměry 1,2 mm, 1,4 mm a 1,7 mm, s tím, že jedna sedmička je tam předinstalovaná. Já jsem si ji vyměnil za jedna dvojku. Tak povolím a celý takhle vytáhnu. No a ta vzduchová vložka je tady nahoře. Tady stačí už jenom prsty a vytáhnu celou vzduchovou vložku. Důležité se podívat, že ta vzduchová vložka má dole těsnění, aby to nestratili a opět zase na zpátky. Dotáhnu a samozřejmě i na tom pinu máme těsnící kroužky jeden, druhý. Takže opět, abyste věděli, kde máme těsnění. No a samozřejmě pak stačí pouze jenom vložit zase zpátky a dotáhnout. Tady, jak můžete vidět, není problém to dělat s buildem, což je, což je prostě super. Trošku nám to vrže. A ten pin si samozřejmě pak můžu i lehce nastavit. Jo, můžu ho povytáhnout. A jediné, co dělám, tak mě pak jde ta vložka krát níž. Jo, ale pin je tady v tomhle případě stavitelný. No a pustíme se do osazení základny. Kálku použiju klepton z nichromu, jednoduše vložím vycentruju, dotáhnu jednu stranu, jenom zlehka a dotáhnu druhou stranu. Takže jak vidíte, mám to, mám to pěkně uprostřed, takže mě stačí už jenom znova dotáhnout a ubezpečit se, že mám dotaženo. Vždycky tam nechávejte ten trn, aby se vám nestalo, že to při dotažení. Budete spát někam do strany. Jo, jakkoliv jinak, než byste samozřejmě chtěli. Tak. Vždycky je důležitý cvakat co nejblíž a aby se vám nestalo to, že vám to bude tímhle způsobem přečuhovat. Takže zhruba takhle nějak se cvaknout a já si myslím, že jsme dobří. Půjdeme vyžavit. Spirálka nám musí žavit pěkně od středu do stran. Aby jsme odstranili všechny odspoty přejedeme párkrát keramickou pinzetou a máme hotovo. Jo, ta spirálka se musí pěkně rovnoměrně rozsvítit. Jakmile odstraním všechny odspoty, můžu jít osadit vatou. Osazení vatou je tady stejně jednoduchý, jak osazení a, spirálkou tady prostě na tom není co zkazit. Je to opravdu extrémně jednoduchý atomizer na osazení. Takže já si takhle protáhnu vatu. Jsem se mi dal zbytečně moc. Nesmí mi tam moc nadspat. Samozřejmě, abych si nepohnul tou danou spirálkou. Tohle mi stačí. Teďka si musím vyměřit, kolik vaty budu stříhat. Já si to ohnu takhle dolů. A tady vidím, že tam je zhruba někde končí bazén, řekněme by oko, to stejně udělám na druhé straně, že si nechám takhle dva cancůrky, no a vatu ani nemusím vyčesávat, pouze ji vložím do bazénu. Zase si špatnou pinzetu. Ona má lehce Ohnutý konce, ale nevadí. Si s tím poradím. Tak, to stejně udělám na druhé straně. Vložím. Lehce to tam počechrám. Nikam nic necpu. Jo, jenom lehce. Lehce načechrám. Tak, takhle přesně by to mělo vypadat. Já si nesmím tu vatu nacpat do středu, abych si neudspal tu vzduchovou vložku. Pak už vezmu jenom likvid a zaliju, zažavím. Zaliju, zažavím. A pořádně si zakápnu celý tank. Teď už jenom vrátím zpátky tank, zašroubuju, zkontroluji si teďka uzavření přívodu likvidu, mám zavřeno. Opět vezmu lahvičku a naplním. Kapacita 5 ml je prostě nekompromisní. Na MTL Atomizer Luxus. Tak. Nasadím a otočím. Co mi tady trošičku možná rozčiluje, jako mírně mě rozčiluje, že vždycky, když to dotahuju, jo, jakmile to mám zavřený přívod likvidu, nalívám a šroubuju, tak si automaticky otevřu ten přívod likvidu. Ale není to nějaká překážka, nějaký problém. Asi je to možná mojí nemotorností. Zestul je to všechno a jdem si z něho zavapovat. Já musím říct, že si tenhle atomizer maximálně užívám. Já jsem, když jsem ho měl poprvé, tak jsem si říkal, jako není to špatný. Jako není to špatný. S tou jedna sedmičkou, která tam byla, není to špatný atomizer. Ale milénium je milénium. Akorát jsem tam přešroboval tu zruchou vložku, Dá se tam tu jedna dvojku. A říkám, aha, Tohle mě baví. Tohle mě opravdu hodně baví. Já bych vám, než se pustím do hodnocení celkového Atomizaru, bych vám řekl jenom k tomu potahu, co mě na něm tolik baví. Nemůžu úplně říct, že bych Mileniu vzal a dal ho pryč, určitě ten, ten atomizer nikdy z domu nepůjde, ale teďka jsem právě, že na vlně Bika verze 10. Mě tady totiž baví ten způsob potahu. Mně to připomíná kombinaci právě třeba Fevu, jo, nechci říct, že to je Fev, jo, já vím, že jste někdy až moc ortodoxní na Fev, ale ta hladkost toho potahu, Kombinovaná právě s tím Miléniem. Já tady mám prostě možnost příjemného hladoučkého potahu s lehkým kopnutím a to kopnutí si samozřejmě vyřeším výškou spirálky. Ale tak, jak to mám včetně na ústku, já jsem maximálně spokojený. Hrozně moc mě to baví. Ale k tomu se dostaneme za chvíličku. Co se týká konstrukce atomizéru a designu. Po, designu. po designové stránce je to přesně to, co mám já rád jednoduchý design, čistý, úhledný, bez nějakých popisků a tak dále, prostě nerezový, pěkný design. Jo, tady je to všechno udělané tak, jak bych si představoval a pěkný náustek, který jsem si nedocvaknul. Tak, už ho mám docvaknutý. Takže to se mi hrozně moc líbí a náustek tento akorát tak jako podtrhne. Hlavně, co je fajn, tak nemám potřebu vyměnit náustek. Ten náustek je za mě perfektní. Jo? Perfektně padne do pusy, dobře se z něho tahá, je pěkný, je příjemný. No a konstrukčně, já tady asi nemám úplně žádnou výtku. Líbí se mi systém výměny vzduchových vložek, jo, že to mám pěkně ze spodu, jednoduše vytáhnu výměním. Plnění je za mě celkem, celkem v pohodě, od, akorát tam má opačný závit. Samozřejmě trošičku tam jedna z věcí, že jakmile to povolím, tak Můžu hýbat tou kotelnou, když tam dávám z boku tu lahvičku. Asi mám radši, když mám daný přímo otvory, do kterých zapíchnu lahvičku. Ale je to jako, že jen tak jako poznatek. Já jsem zmínil to, že jakmile si naplním likvid, mám uzavřený přívod likvidu, naplní si likvid a chci to zašroubovat, já si automaticky otočím, otočím tím tělem a otevřu si přívod likvidu což se mně nestává to, že by mě to proteklo, což je fajn, kdyby mě to proteklo, byl bych na to hodně naštvaný. Osazování vatou je tady extrémně jednoduchý, stejně jako osazení spirálkou. Jakmile tam dáváte tu spirálku, okamžitě se vám to tam zahákne a není problém. Co by tam mohlo být, tak byste tam mohli mít ty výřezy, kam si posadíte ten, abyste to měli v ideální výšce, ale zase výšku si vyladíte, jak vy chcete. Chcete víc kopavější, tak si to dáte níž, chcete hladší, tak si to dáte výš. Jo, prostě upravíte si ten potah tak, jak to máte rádi. Jo, tu hladkost toho potahu si prostě vyladíte. A vata, já jsem zkoušel dávat méně vaty, zkoušel jsem dávat víc vaty, Nikdy mě atomizér neprotekl, nikdy mě ani kapička neprosákla, neměl jsem s tím žádný problém, s tím osazováním. Prostě je to jednoduchý atomizér, je to sice H-Nový atomizér, který je opravdu super, ale klidně bych ho doporučil i začátečníkovi, úplně bez problému. Ta rozborka toho atomizeru je hrozně moc jednoduchá, tam není co pokazit. Nepokazíte výměnu vzduchové vložky, nepokazíte tam naprosto nic, je to opravdu jednoduchý a zvládne to naprosto každý. Několikrát jsem řekl naprosto, ale je to prostě daný, naprosto každý. No a přejdu k potahu a k podání chuti. Já používám jako vždycky svůj likvid Noid Mixtures, jeho řada Noit Mixtures Tobacco. Už mám vyvapovaných asi 15 lahviček, takže ten likvid znám na každém atomizeru, který jsem testoval na MTL. -ko. Musím říct, že podání chuti je tady perfektní. Cítím luxusně ten tabák, jak je naleželej. Cítím perfektně tabák, cítím tam ty oříšky. Ta prokreslenost toho atomizéru, jak dokáže prokreslit ten likvid, maximální spokojenost, co se týká tabákovek. Samozřejmě cítím tam i ty oříšky, takže si myslím, že pokud máte rádi třeba ovoce a buchty, tak nebude s tímhle atomizerem žádný problém. No a potah. Potah je tady kapitola sama pro sebe, máme tři vzduchové vložky 1.7, 1.4, 1.2. 1.7 je tam daná od výrobce, protože jakože doporučuje, že když tam dáte 3 mm spirálku, protože se do toho atomizeru vejde až 3 mm spirálka, tak dostanete to maximum z toho atomizeru. Já preferu spirálky o průměru 2,5 mm, osazoval jsem kleptnem z nichromu a vyhovuje mě tam nejvíc ta jedna dvojka. Já mám rád MTL, který je utažený, ale má průchodnou volnost. A to tady mám. Že se nemusím jako moc snažit, ale zase to nende až moc zlehka. Takže mám takový ten příjemný, utažený, ale volný potah. A musím říct, že mě to strašně moc baví. Hrozně moc mě potahově vyhovuje. Proto jsem uh, po dobu i testování, kde jsem tenhle atomizér testoval opravdu dlouho, odložil uh, milénium a měl jsem ho tady na druhý módu. Občas jsem si po něm vsáhnul, ale pak jsem se vždycky vrátil k tomuhle což neznamená to, že milénium nebudu používat, že ho dám stranou, ale teďka jsem na takové vlně toho volnějšího potahu, který mi tenhle mi dává s takovou určitou hladkostí. No a pro dnešní video to bude všechno. Vy mě napište do komentáře, co na tenhle Tomizer říkáte, jestli se vám líbí, jestli ho máte tak, jak vám vyhovuje. Nezapomeňte odebírat tenhle kanál a tady nahoře máte Patreon, pokud byste mi chtěli podpořit a chtěli se podpořit můj kanál. Mějte se a u dalšího videa Zdarec.